Dámy a pánové, vítám vás u nového videa na Adamkový herně tady na našem YouTubeovém kanále. V dnešním videu se podíváme na to, jak jsme chytali bonusy mých diváků a potom jsme ty bonusy zároveň otevřeli. Ten, kdo obdržel nejvíc peněz bonusu, tak vyhrál extra free spiny. Jestli chcete vyhrát free spiny, skočte na náš stream twitch.tv/Adamko. Dole máte odkaz, no a užijte si dnešní video. Tadáčete, YouTuber, jak věšitej. Ahoj kamarádi, při nové registraci na Betánu použijte kód ADAMKO200 a obdržíte 600 free spinů a 100 korun sázku zdarma. Tak nezmeškej tuto jedinečnou příležitost a registruj se ještě dnes. Hele, bonus, pojď, udělám kotrmelec. Tak tady mám jako trmelec, sakra. Já to nějak nefíluju, já tady nemám moc prostoru, mě tady překáží to plátno zelený. Nevidíte bimbas? Mám trenky. Hoši, musím to udělat? Fakt to musím udělat? Jo, musíš, nemusíš, ne? Nebo body, vyzmi. Důležité je, že k tomu postavit čelem. Mám pěkně tvrdou podlahu. Ty vole. Chceš vyhrát free spiny zdarma? Adamko jich na streamu rozdává stovky denně. Tak skočte na twitch.tv/Adamko a doufám, že vyhraješ právě ty. Prosím vás, dámy a pánové, nachytali jsme bonusy od diváků, plus je tady můj bonus, který jsem chytil. Takže dámy a pánové, já se hodím na konec, já budu jako poslední. A první, kdo jde na řadu, je Sabunka. Nebudu tam psát Sabunka do hry, že je to Eldorado a to nevadí, ale ta má taky dobrý bonus. Hele. Krát 3 jenom, takže to je 60 korun. Typovačka není třeba. OK. Všechny bonusy jsou po 20, že jo? OK. OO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 
Co to bylo? Co to bylo za bonus? To si děláte srandu, tak to jsem v životě neviděl. Borielka má diamonds. Poslal jsem ti donate. A oni mi začínali oni už začínají poslat donaty, tak já se schválně podívám, čete, jo? Ty vole, a jo? Ty krávo, čete. Týpek poslal. Venca poslal 48 korun. Pavel poslal 20. Na rohlík 3 koruny, nevím kdo. Dan mi poslal korunu. Na žvíkačku. Sabina, ona poslala 500. Sabina poslala 500. Za to, že vyhrála 8000. Ty krávo, Sabinko. Posílal ti pusinku. Tak jo, jdeme na to. Diamond 155 korun za jeden, což jakoby... Chtělo by to... Dobře. Moje stará, máš tam 50 korun, haha, díky Fiverrisku, díky. Jak to napsal, poslal se to přes starou, já ho miluju. Tak jdeme na to. Wow! Co ten balans? Neboj se, on se zvedne. On se zvedne. Okej, okay, a teď nějakou big winu? Hele, každá kačka dobrá. Každá kačka dobrá. Takže Borielka 2325.
No, to si nechám nakonec tu Afriku mojí. Hele, Karpi, dobrý bonus. Karpi, bod pecka. Hele, Skull Bonanza pro Wafu. OK. První spin. OK, druhý spin. Hej, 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 hej. Dej mi sem hlavu. OK, čete? Něco se vaří. Pojď, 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 pojď. To je málo, hlavu, krát, cokoliv. O! Tak pojď. Vaš to tam. To není tak dobrý. Dej mi sem plus 4. Plus 2. OK. Hele, postupně, postupně to dává. Plus 2, hej, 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 hej. Pane bože! Tak je vám jasný, že když mi přijde Wild sem, tak se asi p***eru. Dělej, pojď. Dej mi ho tam, dělej. Wow, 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 wow! Dělej, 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 dělej! Pojď! OK. $6,195, GG, přes 309x. Nádhera, nádhera, nádhera! Buffalo easy scam. Tak. Hej čete, přestaňte mi posílat ty koruny. Já vás nesnáším za to. Vy mě trolíte, já vás nesnáším. Že jsem to vůbec dělal takhle blbost. Ha, tak nejde o to, že to nedá někdy, ale lidi, co už mají bonus, tak vyhráli free spiny, že jo? 81 korun, to je taky dobrý. 10. Tak pojď. Krát 10. OK. To je slabý, to je slabý. To je slabý. To cítíme v kostech. Draci 6 kilčo. A teď zůstává moje Hot Africa. Hot, jestli to dá minimálně 200x, jak všichni píšete, tak je to minimálně 4000. A chillujeme dneska, dobrý cash out. Tak jdeme na to. Můj bonus. Po každý 200x. OK, tak to nevadí. Tak to nějak nevyšlo, ale dobrou noc a ať se vám daří. Pa, pa.